Tak buďte zdraví, přátelé, máme tady novou sezónu, první video roku 2024. Já tady opět vítám Radima, buď zdrav. Nazdar. My jsme se s Radimem tady několikrát bavili o tom, že bychom vyrazili na rovnu někdy na kapry a nejenom na slunce. Jelikož Radimovi vyšlo letos volno tak, že mohl přijet jedině v dubnu, máme druhou půlku dubna, těsně před zahájením, tak jsme se teda dohodli, že pojedeme na kapry. Bohužel tradičně nám moc nevychází počasí, proto natáčíme úvod v autě, aby šlo vůbec něco slyšet. Má foukat, má být, ochladilo se o 10 stupňů, protože my jsme přijeli, bylo 27, už je 15. Bylo skoro ke 30 stupňů bylo. No, prostě bylo krásné léto a najednou zase v Čechách údajně sněží. Takže nepředpokládám, Radíme, že to zase bude něco lehkého a snadného. No tak to by ani nebylo normální, kdybych přijel a bylo to všechno podle plánu, jak jsme si to vysnili. Jako. Přesně tak. Takže Radíme, pojedeme do nočního sektoru, kde můžeme chytat kapry. Radím umí kapry chytat mnohem líp než já. Věnuje se jim v Čechách, má pochytaný krásný ryby, takže víceméně taktika a podobně bude na tobě. Jediný doporučení za mě, co bude, je, že nebudeme dělat žádný masivní zákrmy, protože jsem tady několikrát byl se švagrem na kaprech. Čím více krmilo, tím méně kaprů jsme chytli a brali nám to sumci. Furt malý, velký, prostě najedou sumci, takže ideálně velký koule, prostě náhodný místa střídat to. To je jedinými doporučení a jinak já si přijedu sem odpočinout, mám za sebou výpravu v Panamě, jsem docela hotovej, takže já si nahodím fidra a uvidíme, necháme se překvapit. Ale zkusíme kapry, já jsem nebral ani žádný partikl, jenom čistě koule, vzal jsem 30 koule, aby to nebrali malí ryby, ale mám trošku obavy, aby to nebrali slunci, protože co vím, co tady lidi jezdí na kapry, tak je s tím velký problém, samozřejmě každý chytá slunce. A i když jsme byli minulý rok a Martin, vlastně kolega, se kterým jsem jezdím na slunce, tak si bral kapřáky, chytl pěknýho kapra teda jednoho, ten byl pěkný, měl nějakých 18 kilo, nádherná ryba, ale jinak všechno brali slunci. Jo, a jedno, bylo úplně jedno, jestli to boilies bylo masový, kořeněný, sladký, bylo to úplně jedno, takže lehce krmit, tygřák do toho, a velký koule a uvidíme co a jak. To byl nějaký ten hrbáč, ne, co chytil Martin? Jo, byl krásný vysoký lisec, on nebyl dlouhý, ale byl krásně vysoký. Předtím měl slunce kolem 170, což je jako super souboj na kapřák. Ale já jsem myslel, že to je znovu sumec, ale byl to kapr nádherný. Takovýho jsem teda jako dlouho neviděl, jako krásná francouzská ryba. Ale myslel jsem si, že tady na rovně spíš budou šupináči a toto byla teda jako nádherná ryba, tak uvidíme, jestli se nám podaří něco takového. No a přežiješ jednu výpravu bez slunců? No nevím. Bude to těžký. Jak to tady je v zahájení v dubnu? Jako dá se aspoň nějak chytat? Protože vím, že slunci se chytat standardně nemůžou, můžou se až od května. No a právě že takhle, právě že se chytat můžou celý rok. Sumec není předmětem hájení, ale nesmí se chytat na živou rybu. Takže tady je spousta sumcařů, co jede prostě pelety rousnice. No takže na žižali normálně můžeme. Žižali se dovezl, takže vertikál jako můžeme jet. Když vertikál můžeme jet, už to povolili, je to asi 2 roky zpátky, že tam můžeš dát i chobotničku. Jsou tam pravidla, že musí mít víc jak 15 cm a musíš tam mít minimálně trojnulku háček. Ta chobotnička jako? Jo. Ale zase... A není to jakoby kvůli umělým nastrahám? Je. A to je vlastně, to se chová stejně. Je to kvůli tomu, že kdyby oni povolili jakoukoliv jako chobotničku, tak by se určitě našli koumáci, co by tam dávali 5 cm nějaký gumy s olůvkem a tvrdili by, že to jsou chobotničky a šli by pod sandáty. Takže sandáti jsou hájení, nebo všichni dravci jsou hájení, výjima slunců, který se prostě dá chytat celého. Přesně tak. Ale nesmíš na živočišnou nástrahu. Nebo můžeš na žížali, nebo jak se tady toto jako chová? No, je to jako Teď si zmínil dvě věci dohromady, já to vysvětlím. Můžeš chytat na žížali, můžeš chytat na pelety, ale zase jde o noční chytání. Když chytáš v noci, v nočním sektoru, tak tam je jasně uvedený, že smíš chytat pouze na nástrahy rostlinného původu. Takže vlastně jako podle řádu bys neměl ani teda pelety, ani boilies, protože tam je rybí moučka a ani nežížali. Nicméně, už nás několikrát chytli, několikrát jsme si to vysvětlovali, protože já jsem se vždycky bránil tamhle sedí kapraři, ty chytají na boilies, v tom je moučka,
to je taky živočišního původu. Mě tady zase šikanujete za to, že tam mám žížaly. Takže v uvozovkách je to podle ksichtu, když se s těma domluvíš, jsi slušnej, máš tam čisto, tak oni umí přivřít oči. Jo. Pokud jsi přivez rousnice, tak určitě nenecháme na břehu, zkusíme tam něco zavíst. Vůbec netuším, jak to v tomhle počasí půjde, ale ty jsi ty sunčáky přivez, vy? No jasně, tak nějaká... bez nich nepojedu, jako jo, to jako kaprovky se vzali, ale hlavní věci na slunce. Mě jako vůbec nevadí, že bychom chytali jenom na žížaly, pijavice jsem teda nesehnal. Ale žížaly jsem nějaký nachytal, já si myslím, že je to úplně tady v pohodě a ve výsledku bude možná i trochu jedno, jestli tam bude normálně živá ryba, nebo tam budou žížaly, těch slunců je tady hromada a oni budou žrát, protečka jako z jara. Si myslím, že by to mohlo být fajn, ale vertikál jako v tom počasí, hele, uvidíme, jestli se nějaká chvilka najde, kdy nebude foukat, teď je to jako nereálný, teď budeme rádi, že se dostaneme někam, kde nebude aspoň trošku foukat, teď je to mazec a má to být. Má to být celé, horší. Má to být horší a celý týden, jo. Možná někde nějaký oko se udělá. No nic, radíme, jdeme spustit loď. Vy sledujte naše utrpení při mistrálu, protože lehký to nebude. Snad se podaří něco natočit a pak si řekneme na závěr, co a jak. Takže jdeme na to. Já jsem tady vlastně nebyl nikdy. Ani jednou jsem tady popátý a ani jednou se mi nestalo, že bych přijel a nefoukalo by. Jako minimálně 2-3 dny. Vždycky, když jsem tady byl, vždycky fučelo úplně šíleně, vždycky byl ten mistrál. Máš takovou fujavicovou karmu. No jasně, přijedu a je to takhle, no a tak nějak se s tím poperem, vždycky nějak jsme se s tím poprali, poperem. Tak se s tím poperem i teď. Jdeme to spustit, jdeme postavit tábor a jdeme se prát a trpět na větr. Tak jo, mějte se zatím. Další kaprodějka, a zatím největší. Chytáme kolik, ani ne 24 hodin a 14 kaprů. Masakr. Tak flav. Jupi. Tak radíme, ty budeš tady týden můj testér a uděláš tady podrobíš rónu zkoušce, jak je to tady s kaprama. Tak ukaž, co jsi nachystal. Ale kapry jsem tady nikdy nechytal. Takže taková premiérka, můžu chytat kousíček od břehu, nakrmil jsem to tady jenom lopatkou, nalazal jsem tam nějaký 24-20. I když je tady hromada sunců, dal jsem tam spíš jako kořeněné věci, všechno od squat carpu, tady mám Big Bossa s povkou, na druhé mám ančovičku. Nakrmil jsem tam 24-kama a uvidíme, co to udělá. Na feeder jsme nějaký kapry pochytali. Docela pěkný, jako na feeder ryby kolem 10 kg, což je teda jako úplná bomba. Takže jsme jich pochytali docela dost, tak to jdem zkusit. Když to budou brát malý, mám tady 30 kule, tak tam dám 2 30 a to už by snad měl být trochu od nich klid. Tak uvidíme, jestli to půjde. Načasování super. Kapříky, co jsme vytáhli na feeder, tak z nich valilo mlíčí, byly narvaní. Tak uvidíme, jestli se podaří nějaké lepší. A nebude to v osuncích a nebudeme tahat na bojlí sunce. No. To je
to je za mě taková hlavní nevýhoda tady u lovu kaprů. Už jsem to tu několikrát zažil se švagrem. Čím víc krmíš, tím méně kaprů chytáš a tím víc sumců najede. Martin, když jsme byli na... tak si bral kaprovky a že zkusí kapra. No, tak ve výsledku vytáhl několik sumců, ale vytáhl pak pěkného kapra. Tam tak 17-18 kg, ten byl nádherný. Tak uvidíme, no, jestli to nebude jenom 8 sumců. Tak šupej to tam. Štěrk. Štěrk. Tak a budem čekat. Jsem tam druhý tady kousíček. Tady trošku víc do boku. Vazečky máme spálavý, tak tam nějaký dáme. Tady ten, to máš v té fajnové pogumované bužírce, jo? No bužírce jako tu stahovačku, myslíš? Ne, toto. To pogumované. Jo, ale to mám šňůrku, která je Quicksilver, 45 librovej. On je docela tuhý, jo? A hlavně drží jako fakt i v bordelu. A já si vždycky jenom tady stáhnu prostě ten kousíček, abych to měl z té měkké šňůrky. Zvyklé na to chytat furt. Máme jeden. Ještě tady zkusíme najít druhý nějaký. Tady možná. Tady ten, anebo tady ten. Tam dáme, zkusíme. A nebo možná tam ten s tamtím. Tamtím s tím, jak Jirka Vavica, no. Akorát tam dáme to bojlí jinak. Banáneček. Máme ho tam přes bite foss, 24-2. Taky to je karprasu z Tripixka, nějaká tlustší, já nevím, jestli je to 45, nevím, co tady mám. Je to 30, toto jsem tam dával. Je super, a je to 35, není to 45. Tady to máš na co? To máme z plávečky, když vyvážím na pálavě, aby mě to drželo tu šňůru. Na hladině. No ne úplně na hladině, protože ti jezdí lodě, ale nastavíš si to tak, že od olova třeba 6-7 metrů máš bobek, který ti drží tu kačenku, aby ti to nevyjelo až úplně na hladinu, no. Ale drží ti to tu šňůru nad tím bordelem. No, tak návaz to nemusím dělat, ty mám hotový, minulý týden jsem byl na pálavě, tak je to krásný. To je malá pohoda. Tak je to krásný, tady ještě něco, když tak v zásobě je. A jdem tam něco najít, jdem dáme dobrýho. Jsou zvědavé, jestli něco chytnem. Mistrá lodějka opět nás přivítala každoročně. Přijede Radim, tak bude fučet. Ono se to počasí řídí podle tvého příjezdu. Ano, ty jsi to ještě nezažil, abych tady byl a nebyl mistrál. A tak jako není to úplně šílený, dá se v tom chytat. To už vypadá trošku líp. Týden, no, tak neblázni. Tam mají tigřák. Nechtělo by to na kraj 1,5 v tom proudu. Tady to tolik neteče. Tam jako nějaký nakrájený jsou, ale to tolik neteče. Stačí, víc tam neháš. Teď máme na zítra něco. No, to nebude kapr.
Takže máme tady první záběr po kolika? Po 20 minutách. 20 minut, no. A já si myslím, že... A pravděpodobně asi sumec. No, taková klasika. Vidíš, radíme, tak si chytneš toho sumce. Ani nepotřebuješ žížaly. Ne. Co, mám vzít loď a jdem na loď? Ne, jenom stáhni možná ten druhý kap. Jenom ten druhý prut, to asi není potřeba. Dobrý, tak já to jdu stáhnout. Jak to vypadá? Co tam máme? Je to sumec, je to kaper. Fakt? No dobrý. Myslel jsem, že je to slizoun. A první kaprušťa, dívej na to. No. Velkýho, ale dobrý. No ale jako bojoval tu začátku. Jo, jsem jaksi na speedování. Super. Nádhera, takže jsou tady. A jak dlouho to tam leželo? 20 minut? Hm? 20 minut, no, víc ne. Nádhera. Tak je to dobrý. Takže dáme 30 koule na větší, jo? Tak, podběrák. Tam, první kapruška. Teď si ho vyndat. Dobitej. Vždycky v koutku, ale má to teda prošiky řádně. To byl s tou plovkou, jo? Jo, to bylo na toho panáčka, no. Je tady nějaký. Jsou nějací namotivovaní. Pěkný. Tak šoupni ho tam. Neblbní, jdeš dom. Pošli babičku větší. Super, a je tam na 30 kulu. Takže to je 21. kapr. 21. kapr, no, za 24 hodin. Super. To je dobrý. Zavážecí loďky nemáte? Já to nepoužívám. To není to dobrý, jo? No je to dobrý, třeba teďka bych to... Tak máme tady 25. kapra v pořadí za dva dny, ale opět na feeder, koule nám nějak neberou a červíc jim chutnaj. Tak plav a množ se, kamaráde. Brutal.
Pak radím vytáhnout v noci koblížek. Tak ten už je trošku lepší. Hele, super jízda, myslel jsem si, že je to sumec. Dal jsem tam na nos 2 30 tvrdý, kdy nás neotravovali malý ryby a konečně přišel lepší kapr. Odjel mě docela kus a pak se mě tady sekl u větví. Nechtěl z toho ven, tak jsem prostě omotal šokovku kolem ruky, zabral jsem rupla větev a už jsem ho vytáhl. Tyve, dobrý. Takže má to trošku sranda. Má hezký narvaný pupek. Tak ho půjdem pustit. Nádherný, nádherný. Krásný. Silný odsaz, že? Brutální. Jo, jo, super souboj, super. A už nevypadá jak ten říčňák, že? Trošku. Už je takový, ale vidíš, že on má hodně velký pupek. Uh-huh. Když ten pupek nebude mít, tak bude pořád jako nízký a dlouhý. Uh-huh. Jo, se podívej na to, že to je úplně narvaný. Brutál. Ta ryba. Jdem tam zase hodit 2 30. Ronský kapr. Krásný. V jednu ránu. Krásný. Tak pojď, to už je dobrý vysavač. Vezmu takhle, ať tím nevjede. Svítím. Okay. Kapříku. Čau, pane kapře. Dej se. Gratuluji. Super. Jistí ryba, paráda. Sunčí etíra poprvé. Tak helm, máme ho tam. To ti to možná... Kámo, tak to má tak 60, ne? No, ten je pánvičkovej. Ale že se dobře chycený najednou. Jo, a žižalky papala. No, žižalky vyvávalo. Chceš kleště? Asi jo. Tak jo. Tak, brutální ryba, kterou jsme ještě nezměřili. Na to, ale... Ale tak nebo tak, radíme si, myslím, že to bude osobák na rousničky. Na žížalky určitě, není extra dlouhej. Ukaž tak mi to. Podle souboje teda, dobrej. Jsem si říkal, že bude větší, ale on je hodně vyžraný, on je fakt jako takový masivní. No. Tak jsme tu... Počkej, cože? Teď jsem u ocasu. Tak on je větší, než jsme si mysleli, kámo. Kolik má? 228. Cože? No. Ne. Jo? Ne, počkej. Tak, tady jsou u ocasu. No. 228. To si děláš, prdel! Ne. ještě ne. Tak, Radim zahájil sunčí sezónu na výbornou. Netka ze startu, nebo takhle, není to první rybka, je to čtvrtá rybka, ale první dvě byly malý, pak jedna nějaká 170, trošku se tady trápíme. Ochladilo se oproti minulému týdnu snad o 10 stupňů. Klasicky jsem přijel a začalo šíleně foukat, že jsou tady jenom nějaký mezery, kdy nefouká, ale to je pár hodin denně. No ale včera večer, v noci, když přestalo foukat, tak přišel záběr na žížaly. A dostali jsme krásnou rybu. Hodně to teda tady teče, je tady 3x takový průtok, než co je standardně. A když jsme rybu zdolávali ze člunu, dostala strašně pohulit. Dala mě teda taky strašně pohulit. To byl dobrý fight. A tím, jak byla unavená, tak jsme se rozhodli přivázat, protože fakt tady ten prout je teda silný a nechtěli jsme riskovat, že rybu pustíme do té silné vody a něco se jí stane, takže jsme ji přivázali přes noc. A teď jsme ujeli tady nafotit, v klídku ji pustíme, ta je odpočatá, je úplně v pohodě. A tady trošku je klidnější voda, takže tady to ta ryba dá úplně bez problému, zajede si někam, odpočne. Je super, brutální ryba. Tak, kamaráde. Tady je zkusit jeho set, tak mám vrátlava kůra toho kredu. Tak, jo? No. Tak ten je plný síly. Tak čau. Kámo, zdar. Je to tam. Gratuluji. Je to tam.
Super. Za zahájenou nažížali v dubnu, dobrý. Paráda. Pozoráme do všechny za kapry. To je šílený. Šílený. To ani v tom nejhorším snu jsem si nepředstavoval takhle zahájení. Pojď naskoč, jedem pryč. Ryby, neryby, tohle já nemám zapotřebí. Tohle už je fakt moc. Já nemůžu ani odjet tou lodí od břehu. Já to musím otočit takhle. Juhu! Ty vole! To se ani možná, já mám vodu za krkem. Rybnicový, kámo. Takže přátelé, z bezpečnostních důvodů musíme výpravu zrušit. Odjíždíme domů. Takže jsme tady v podstatě chytali takový prodloužený víkend. Ale nedá se svítit. Vítr v nárazek přes 100 km v hodině. To je počasíčko na ryby. To není možný toto. Bomba. Já nemám nepromokavý věci na sobě. Tak toto už je jako fakt hardcore. Hardcore, no opravdu. Hej, radíme ne. Jeden pryč, to nedáme. Proč to dáme? Odvezem to autem, všecko, já zavolám Markovi. Stejně bych musel zase tam zpátky. Odvezem to tak, jak jsme to přivezli. Jeden po větru. To jako nedám toto. A je to trošku takový... Myslím, tak jsme si tady dali hezký zahájení, že? Ty vypadáš jak potapěč. To bylo zahájení učebnicový. Nedá se svítit, radíme, budeš muset přijet na podzim. No tak to je jasný, že přijedu. To je pochopitelný. Ale rybu jsme udělali hezkou. Na prasku udělali hezkýho, slunce pěknýho. Dobrý. Něco jsme chytli. Dobrý to bylo. Ale počasí nám teda jako trošku nepřeje. Toto jako prostě už je fakt extrém. Jedem dom, přátelé, mějte se. Zdar. Mějte se, čau.